ekologické katastrofy ve starověku, může pomoci současnému řešení. Vše začíná, když vel satan musí přijít více konzumovat. Poté přichází ekologická katastrofa. Můžu citovat. Zde to je případová studie z Egypta. Zkažení vod. Kobyl. Dobytčí mor. Krupovití. Temnota. Ve své práci pak dále zmiňuji, že dochází ke globálnímu oteplování. Tajou ledovce, stoupají vody, což může vést k vyhubení lidstva. V závěru se pokouším nalézt řešení na základě dobrovolné skromnosti. Jana Křtitele a jemu podobný. Dobře, kolego. Myslím si, že můžu být spokojená. Asi bych vám tady vytkla ten poznámkový aparát. To si říkáte student třetího ročníku. Kolego. Slibte mi, že to příště zapšíte a... Naschledanou.